moderní vědci zjistili, že každý Minecrafťák si jednoho dne uvědomí, že je rybář. Farmaření vyšlo z módy, teď jsem rybář, už si kraftím nový pruty, teď jsem rybář, tak pozor všichni creepři, teď jsem rybář, už mě nebavilo těžit, tak věřím, že si přidáš, ať v nedru nebo v endu, v jeskyni či v dole, co vytěžím si nechám všechny goldy a redstony, všechny pěkný diamanty, lesklý emeraldy, zas jsem spadl do lávy, stejně jsem tu zpátky, chytám ryby Minecraftový. Jsem rybář, chytám hlavně když prší, jsem rybář, dokud se můj prut nezničí. Jsem rybář, ryby už do pece frčí. Jsem rybář. Na. Já jsem rybář Minecraftovej. Na. Mám na sobě armor zlatý. Na. Já jsem rybář Minecraftovej. Na. Už se mě i creepři bojej. Na. Já jsem rybář Minecraftovej. Na. Mám na sobě armor zlatý. Na. Já jsem rybář Minecraftovej. Na. Už se mě i creepři bojej. Alex má železný boty a já enchantovaný pruty. Těžím ty diamanty, padaj mi do pohody, já nejsem jako creepři, nevybuchuju rád, co by mi řekl Steve, ten to už chtěl vzdát. Miluju diamanty, stejně jak meče zombie, miluju efficiency, to se mi to těží. Chytil jsem kožený boty, na nich pěkný enchanty. Dost mi z toho hladový, ryby dávám do pecí. Lovit jdu ještě jednou, tentokrát s návnadou, ryby mi chytat nejdou, enchanty mi nepomůžou. Pletu si prut s tyčkou, lososa s touhle rybou, špatně mi je najednou, ty ryby neuplavou. Hele, rybáři a creepři. Song Minecraftový rybáři, nejlepší letní Minecraftový song v Československu. Tak pojď rybařit a třeba chytíš nějakou dobrou enchantovanou knihu a hola hej, like mi dej, protože... Na. Já jsem rybář Minecraftovej. Na. Mám na sobě armor zlatý. Na. Já jsem rybář Minecraftovej. Na. Už se mě i creepři bojej. Na. Já jsem rybář Minecraftovej. Na. Mám na sobě armor zlatý. Na. Já jsem rybář Minecraftovej. Na. Už se mě i creepři bojej. Bramboráci, pokud taky hrajete Minecraft, tak si můžete podle návodu na obrazovce na váš Minecraft skin přidat rybářský klobouk, aby všichni věděli, že jste rybář. Nebojte, je to jednoduché. A pokud se vám song líbil, tak bych ocenil, kdybyste dali odběr, protože i když to třeba nevypadá, tak udělat tenhle song trvalo dohromady více jak 10 hodin a to si nevymýšlím. Naschledanou.